lesy borové, voní všechno kvíti. Radujte se, tvorové, že můžete žíti. Co to tetka pletete? Klidně se koukněte, pletu sama na sebe a proto mě nezebe. Jak vám slouží jehlice? Děkuji, velice. Vy jste tetka divoká, píchla jste mě do voka. Ticho, ticho, ticho! Až se jaro do přírody navrátí, to budete, to budete koukatí. Změníme se v divu krásné rodiny, jeden bude štíhlý a dva opilý. Tady bude ticho, ticho, ticho! Co děláte v neděli? Zalezu do zelí. Co děláte ve středu? Popolezu dopředu. Není tohle psadeno, náhodou kradeno. Dejte pozor na ústa, zloba ve mně narůstá. Rrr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 r
Čmeldo, no. Slyšíš? Co? No, jestli to taky slyšíš. A no jo, jako by někdo brzal na housličky. Hele, podíváme se tam, jo? Tak dobře. Tak pojď. Je, mě se omulo týkadlo do oka. No, ale do mýho. Je to jsme? No, tak kdyby krátkoň. Hele. Je takové velké a brečí. No jo. Uteklo nám klubíčko. Už nikdy z nás nebude krásný žlutý motýl. Modrý motýl. Mílí, já budu bělásek. Ne, žlutý. Modrý. Bílý. Žlutý jako pampeliška. Kde pak jako otakary, feniklový. Bělásek. No, dovol. Co pak bílá je nějaká barva? A je. Nech si to. Ticho, přece se tu nebudete prát. No, my vám to klubičko najdeme. Jo, tak pojď. Já jsem si zase pítnul do oka. No jo, ale najdeme. Ale kde? No tak musíš hledat, ne? No, hledám. Pátrám. Tak, a co si vypátrá? Jdi, Čmeldo, podívej. Co? Podívej. Co? Já už ho vidím. Je, no jo. No. Tak ho vem. No, vem, ale jak? No tak ho chytnu, ne. Chytnu, tak mi pomož. Už jedu, ne? To byl takový vor, víš? Výborný nápad. No. Pozor. Co? Dámy, pozor. Pozor, lidstvo! Čmelda se topí. Já se topím. No, teď se úplně potopil. Brouč si dobří pomoc! Držíte, aby se neutopil, ty dešiko. Na pevné zemi je to pro tebe lepší, čmeláčku. No? Bráško! No, Bráško, já se ti, Bráško, já u toho ráma. Hele, to klubko jak dělová koule. Malem vypilo celý rybník. Jak ho teď poneseme housenkám? No, to já nevím. No, nevíš, taky nic nevíš, no. Ale, teda, co to bylo? No, co to bylo, teda lochneská, co mě chňapla. Víš? Žádná lochneská.
Já jsem z pleštule blátivá. Hrček! Hrček! Děkujeme. Až se jaro do přírody navrátí, pobudete, pobudete koukatí. Změníme se v divu krásné noviny, jeden bude štíhlý a dva otvivý. Ty se krásně zakuklili. Ale my bychom se měli zakuklit taky, než nás ta spleštule spolkne. Nebojte se, čmelák já nejím. Je, to je ona, já to radši pečku. Já mizím, pomoc. Ale bilákové, už leze. Snad byste se nebáli. Jako bych se vznášel. Asi se mám moc nelíbit. Mám dost červený od rýby. Kdyby jenom to. Podívejte se, taky jste trošičku od bláta. To jste si nevšimla? Na bláto já si potrpím. Ale ta věčná rýba mě tak jsou. Já jsem toho celá smutná. Tak my si skočíme pro trumpetky a něco vám zahrajeme, abyste tak smutná nebyla. No jistě. No tak pojď. Veselili až do rána, dokud spleštule plátivá tu svoji rýmu nevytancovala.